Vítejte na divokém západě, který je však poněkud netradiční. Vítejte v prostředí českého westernu. Vítejte v Boskovicích. Hrdinové našeho filmu jsou skuteční a žijí své osudy, které jsou i nejsou komické, tak jak je ostatně komické i tragické bytí snad každého člověka. Já mu ukážu Kanka. Co? Na ještě chvíli vydrží. Nebo ji zatím pikněte uklidňovačku. Děkuji za radu. A dávejte pozor. Víte, že to s tomahawkem ještě moc neumíte. Bez obav! Vole! Kterou? No bílou. No bílou a tady je pilik. Tu největší, ne? Říkám to furt, ty. Dělej. Ty vole, co zase děláš? Šli, promiň. Já jsem v tom zápalu dočista zapomněl, že seš můj bílej bratr. Na co je mu vysoká, když neumí házet tomahawkem? Pojď už, Helko. A já to teď to vytáhnu. Sakra. Hele, trubecnína! Ranní ptáče bez láváče vůbec nikam nedoskáče, hoši. Nikdo. Tak se pohni. Tak dejte to ti. Taky pohni. Dívej se, pojď. Dívám. Helko, zjistíme to. Pojď. Pojď. Myškubo, já ti musím něco říct. Budeš tatíček maličkýho Kubíčka. Ty vole, to je nezodpovědný. Ale dost dobrý. Budeme mamka a taťka. Mamko. Taťko! Mamko. Taťko! Holky? Kde máte Terku? Pojďte. Tu máš. Bochale! Ne! Po hlavě ne! Nebo budou po tobě! Já to snad pozabíjám všecko! Tu máš! Což ti zase vyvedl? Co? Ne, to jsem. Děle! Co blbneš, bochale? Ticho! Koupil jsem u Bati nový boty. A jsou mu malý! Příště se trefíte, pane doktore. Dneska na mlátičce. Ježiši. Tohle kdyby viděl Karel. Tady jsme v bezpečí. Na mlátičce se cítím jako úderník. Vám to sluší? Nasedejte. Kopni do toho, jinak to neotevřeš. Pardon, to jsem nechtěl. Nevadí. Aspoň budu mít klímu. Tak jdem, nastupovat! Tak hele, vy dva. Přicházíme ve vážné věci. Mary se začaly ztrácet kozy. To potká po 40 každou ženskou. Tím jsme spolu skončili. Snad tam nepojedem autem? Teď je to pár kroků. Pojedeme. Kdybych ho zastřelil, ať ho rovnou odvezu do Márnice. Ježišmarja. My
Myslíš ty na něco jiného než na práci? Sedej! Já tu svinu zabiju! Kdyby včera, tak už bylo pozdě. Pal! Vedle! Netrefil! Vedle! Netrefil! Kdo se směje neví čemu, podobá se nemocnýmu. No? Prase! Sorry. A vůbec, jdi si lehnout pod okno nějaký babi. Proč? Babám to z okna nejde. Už! To je svíňa. To je hustý. Svět neviděl. No, po všem hovno. Jenom po včelách med. Stop! U mě dobrá. Lidské mraveniště v romantickém kraji Moravských Boskovic. Lidské nešvary v novém českém filmu Vlastimila Pešky. No, Bohuško. Je hustý, co? To je hustý. To je hustý. No, to je hustý.